Ahoj, také přes Olomouc proběhne v polovině června nejdelší štafetový běh v historii celé České republiky. I vy můžete být součástí akce Kopni do Hrtula. Potkat se zajímavými osobnostmi a hlavně si užít pohyb podle vašich možností a nálady. Pohybovou aktivitou navíc podpoříte nejen své zdraví, ale přispějete také nadaci, která pomáhá lidem se zdravotním či sociálním znevýhodněním. Tak kopně do Hrtula a my jdeme trénovat!